Hezký den, dneska se podíváme, jak namalovat si kruh, například kdybychom chtěli si to přímočarkou vyříznout v nějaký kruh a tak dále. Tak, úplně nejčastější způsob, co se používá, mě teda moc nevyhovuje, je, že si do středu napíchneme hřebík a použijeme takhle tušku. Jo, berte to s rezervou, já už tam vyvyklaný, jsem to testoval, ale že to jste vy, tak vám to překlepnu, aby to bylo hezký. Tak, první způsob je tenhle, že si tady naměříme nějakou vzdálenost té tušce a podle toho jenom takhle objedeme kolečko. Jak vidíte už na poprvé, není to úplně přesné, protože ta tuška se nám různě hýbe. Jo, máme to takhle a ta tuška se může takhle hýbat, ale není to úplně ono. Jo, prostě netrefíte to nikdy přesně. Teda trefíte, když se budete fakt strašně snažit. A samozřejmě je důležité to nějakým způsobem fakt hezky obkroužit. Tak, plus minus, jo, a říkám, není to přesný, netrefíte se. Jo, jediný fígl v tomhle může být ten, že když byste chtěli třeba udělat takovou tu spirálu, která se bude pořád zmenšovat, tak je tady důležitý ten provázek kolem té tušky. To je malinko off topic, ale někdo by to mohl chtít z nějakého důvodu udělat. Je potřeba ten provázek nenechat volný a naopak ho utáhnout, aby se ta tuška neprotáčela a ona nám to udělá takovou spirálu. Tak sledujte, jo. Tím, jak jsme to utáhli, tak se nám ta tuška namotává a dělá nám to spirálu od největší po nejmenší. Jo, a teďka zase, když to odmotám, tak mi to zase udělá spirálu na druhou stranu. Takže když to chcete, aby vám to dělalo spirálu, je potřeba to upnout pevně. Když chcete udělat kruh, volně, aby ta tuška se mohla hýbat a nenatáčela se na ten provázek. Nicméně, jak jsem říkal, mně se tohle řešení moc nelíbí, takže tady to ne. A říkám, je to třeba i tím, že jsem nešikovnej. Pokud něco dělám špatně, dejte mi vědět do komentářů, rád se něco přiučím. Tak, tohle byla první možnost, taková nejběžnější. Druhá možnost je použít kancelářskou sponku, kterou si jenom takhle připneme. Já se vezmu jinou tušku, ať je to líp vidět. Jo, tady takhle obkroužíme. Tak, jak vidíte, tenhle ten způsob je poměrně fajn, protože fakt to přesně trefíte a pokud byste si chtěli změnit zase nějak délku, třeba to chtěli udělat větší nebo menší, tak není problém, jenom se tady upravíte ideálně kleštěmi, abyste to nemuseli dělat rukou jako já teďka. Tak, kleštěma se to takhle upravíte, jak potřebujete. Tak. Tak teď jsme to zvětšili, zkusíme si udělat větší kruh. A jsme to má tuška, tak to vezmu jinou. Tak třeba tuhle. Tak jak vidíte, tohle je fajn, tady mě to ujelo, to jsem nějak, ale jinak je to docela v pohodě. Kromě tohodle, kromě této sponky můžete použít třeba i zbytek nějakého měděného vodiče a tam je ten postup úplně stejný a efekt je taky stejný. Jo, jenom obkroužíte. A tak dále. Tak, samozřejmě tohle má nevýhodu, že pokud byste dělali nějak víc rozměrů, tak abyste měli tady 10 sponek a každou si připravovali jinak, tak to samozřejmě je potřeba myslet něco lepšího a já vám něco ukážu. Jak si vyrobit vlastní nástroj na toto. Ještě samozřejmě poslední věc, pak ty kruhy se dají použít nějaké věci, které si můžete obkroužit od hrníčků až po všechno možný i nemožný. Jo, prostě cokoliv doma najdete, tak to je už taková pomůcka, která by vám třeba mohla stačit. Pokud ale potřebujete nějaké předem dané rozměry, tak já vám ukážu, jak si je vytvořit.
Použijeme k tomu, tady mám takový zbytek hliníku a z toho si vyrobíme takovou jednoduchý nástroj. Tak, tady vidíte, já už mám tady první otvor připravený, ten máme na 1,5 cm, takže kdybychom chtěli mít otvor třeba po každém 1 cm, například, tak budeme prostě připočítávat vždycky 1 cm, to znamená, tady mám 1,5, takže pak by bylo 2,5, 3,5, 4,5, 5,5, 6,5. Já tam jenom na mátku udělám dva nějaké otvory automatickým žlučíkem. Tak, jen jsem je tam namátku takhle dal. Kdybyste si samozřejmě udělali ty, co potřebujete, ty, které budete používat pravidelně, abyste to nemuseli řešit. Teď tam jenom vyvrtáme otvory. Tady máme jeden otvor, není uprostřed, jak říkám, jenom v rychlosti jsem tam nadlučíkoval a teď si ukážeme, teda, jak bychom s tím fungovali. Reálně byste z těch otvorů udělali víc, třeba byste si je popsali, abyste věděli, kolik je kolik, a tak byste měli takový nástroj, jak si pravidelně vytvářet kruhy. Takže jenom si tady zapíchneme hřebík do toho, do nějakého toho bodu, do kterého bychom chtěli. A zase to jenom takhle opíšem. Jsem si dám takhle tušku. A díky takovému tu jednoduchému nástroji byste si mohli vlastně tady udělat kruh, kolik byste chtěli, a přesně ty velikosti, které používáte. Samozřejmě dá se na to koupit i spousta jiných nástrojů, můžete použít tohle nebo cokoliv, co se vám povaluje, akorát něco tenkého, lehkého. Třeba když byste měli nějaký starý metr, třeba tenhle, ten už je taky křivý, tak ten byste mohli použít do toho si něco vyvrtat, prostě to, co byste zrovna v dílně našli. Tak já doufám, že se vám video líbilo o tom, jak udělat kruh. Budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, nashledanou.